republiky. To už možná slyšíte vrtulník, který se sem blíží. Za chvíli bude přistávat tamhle na té louce. Určitě bych chtěl říct, abyste tam nechodili a dávali pozor, aby nedošlo k nějakému úrazu. Dále preventivní informační služby policie České republiky a další. Poděkuju v dalším vstupu, protože přistává vrtulník a nebylo by mě slyšet, takže opravdu ještě jednou dávejte všichni pozor. Nepřibližujte se k tomu stroji, aby nedošlo k nějakému úrazu. Po přistání si určitě všichni budete moct tento stroj prohlédnout. Ano, vážení a milí přátelé, jak říkal pan starosta, nepřibližujte se, pojďte jenom do vyhraženého pásma. Jak vrtulník přistane, zastaví se mu vrtule, věřte tomu, že budete mít výjimečnou šanci si tento ojedinělý stroj prohlédnout. No a potom už nás čeká ukázky nejrůznějších městské policie, kinologů. Objeví se tady i pejskové, budeme si předvádět záchranné akce. Navigátora, tak předu před ním.